Dnešní datapack vám umožní mít několik srdíček navíc. Pokaždý, co sníte jiný druh masa, tak se vám zdvojnásobí počet srdíček. Maximální počet srdíček je fakt šílený. Pokusíme se tím dneska porazit draka a vyhrát tím celý Minecraft. Schválně, tipněte si, kolik si myslíte, že je maximální počet srdíček, který můžete s tímto datapackem dosáhnout. Dejte like pro další šílené datapacky, odběr se zvonečkem a jdeme na to! Tak a je to tady, dámy a pánové, já se tady vítám u dalšího videjka, mé jméno je Hejlovec a dneska tady máme Minecraft, ale jezení nám zdvojnásobuje, nebo vlastně nějak jakoby, dejme tomu, množí srdíčka, jak můžete vidět, tak máme jedno srdíčko, budeme muset fakt jako hledat to jídlo, ale ještě předtím si můžete prohlídnout můj krásný skin, tak to je upoutávka na videjko, které vyjde v pátek v 11 hodin, takže doufám, že se na ně těšíte. A dal jsem si tady takový krásný seed, máme tady rovnou portál tam, tady máme krásné villagery a s tím, že dnešní Minecraft, který budu dohrávat, najít máme jídlo rovnou, tak bude trošku speciální v tom, že si dám i enderperly. Jak můžete vidět, tak jsem si tady dal Eye of Ender, jelikož a protože teď končím to video hrozně rychlo a nemám moc času, tak jsem se rozhodl, že si takhle vlastně ulehčím tu hru. No, tak asi tak, no. Dobrý, jdem to zkusit. Aha, já si nejdřív musím vyběhat, tak rychle, jdeme běhat, běžíme, šup. Zatím nám zmizí ten hunger. Rovnou můžeme skočit i sem, tady k tomu portálu. Každopádně, pokud byste chtěli nějaké další videjka z těch podobných datapacků, tak au, no to ne, tak můžete nechat třeba 15 lajků, to dáte 100%, to vám věřím. Paráda, tyjo, máme dost dobrý věci teď. Já se potřebuji vyběhat. Tak paráda, hele, už nám ubylo trošku hungerbaru. No dobrý, slepičky jsem asi mohl nechat, jedno, tak tu jednu zabijem. Jo, jsou tady ještě namnožení, paráda, tak to si určitě vezmeme semínka a namnožíme je. Pojď za mnou, pojďte slepičky, pojďte. Doufám, že jeden z vás je kluk a druhá holka. Jo, paráda. Dobrý, hele, jdeme to, dámy a pánové, zkusit, takže šup, dáme si jabko. Nice! A máme další srdíčko. Paráda. Dobrý, jdeme stěžit strom. Vytěžíme strom a následně se asi najíme pak dál. Tak, šup a jdeme na to. Vycraftíme si nějaký meč. Musíme nějak hospodařit, jo. Nemůžeme tady všechno vyzabíjet rovnou. Děláme si hlavně krumpáč. Doufám, že přežijeme. Jo, teď my vlastně máme krumpáč, jo. Jinak tady ten seed by měl být údajně nejlepší, co jsem se tak dozvěděl na speedrun, ale fakt jakože nejlepší. Tak s vámi můžete napsat, jestli jste viděli nějaký lepší ještě nebo ne. Já upřímně řečeno nevím, jo. Já jsem nikdy nespeedrunoval minule, když jsem se o to pokoušel, tak to nedopadlo moc dobře, trvalo to nějakou hodinu a půl, jo. Takže nic moc, ale nevadí, nevadí. Hele, tady máme rovnou trhlinu, paráda, tam máme železo nějaký. OK, tak asi skočíme dolů. Jsem se málem zabil, jo. Tak šup, vytěžíme si krásně železo. Aha, nejde těžit. Aha, OK, to jsem třeba nevěděl. Skválně by mě zajímalo, jestli třeba když si to kuře vypečem, tak jestli jako dostaneme toho víc nebo ne. Pavouka jsem slyšel, který bude asi nějaký dungeon, jo. OK, sníme chleba, toho je dostatek. OK, paráda, dostali jsme dvě srdíčka z tady toho. Máme nyní už 3 srdíčka. Schválně si můžete tipnout do komentářů, kolik jde maximální získat srdíček. Já to schválně zkusím, budeme tady nějak hospodařit s těma zvířatama. A následuje pak, až budeme mít mega moc HPček, tak s tím zkusíme dohrát Minecraft. Já si myslím, že to bude úplně easy peasy, jo. Tak a musíme nahoru, jdeme nahoru. OK, tak vylezem tady, rovnou si vezmeme nějaký to železo. Pojď, nice, paráda, a jdem. Hlavně nesmím zapomnout, že tady jsme. To by bylo hodně nemilý. Největší základ si myslím teď jsou ty slepice. Ty nám teď budou asi stačit dostatečně. Nepotřebujeme podle mě nic jiného než ty slepičky, které se rozmnožují celkem jednoduše. Sekiru jsem si chtěl udělat, to je ono, jako děláme zatím asi kamenou nejspíš, bude stačit si myslím, šup. Vytěžíme další strom, vezmeme si nějaký základ, aspoň máme nějaký dřevo a půjdeme zpátky dolů, z čehož pak musíme vycraftit i nůžky a vrátíme se sem zpátky nahoru pro ty ovce. OK, to by šlo. A jdem dolů. Wow, počkej, mám se k bylých zvodů, tak koukejte, udělám úplně MLG water bucket. Šup. Ty jo, dobrý, to bylo hodně dobrý, to se mi povedlo, jsem ani nečekal, že vyjde upřímně. Paráda, tohle to by bylo, sem ještě teda hodíme 2 orečka, půjdeme se pak ještě podívat dál, ale nejdřív musíme pro ty ovečky. Dobrý, já jsem to tudy, tady bychom to nějak mohli prokovat, jsme si mohli udělat ty lopatu, no tak to už je jedno teďkon. OK, už se začíná stmívat, takže rychle, let's go, pojď sem ovečko. Paráda, kolik máme vlny? 3. OK, tak to stačilo jenom jednu ovečku vzít. Rychle. Postel. Šup. A šup. Nice. Paráda, jdem přežít první den. Nice, přežili jsme ho. Hele, můžeme srovnou najíst, když jsme tak u toho. Schválně, kolik nám to dá za 4, jo? 8 srdíček máme najednou. OK, paráda. Si sníme ještě chleba, jsme na max. Hej. Hej, mě to nedalo, to si děláš srandu, tak teď mě to hodně naštvalo. Nejdřív se vrhneme sem do jeskyně. OK, opuštěný doly, dobře, máme celkem málo HPček, takže to nesmíme nějak jakoby uspěchat. Tyjo, bylo by hrozně skvělé, kdybychom tady našli Notch Apple, to by mě fakt zajímalo, jak by vypadalo ten heal z toho Notch Apple. No nic, musíme se tam jaksi trošičku vyjet takhle, paráda, další zombík, OK, o, další zombík, ty zombíci by nás teď zabili úplně jednoduše, ty krása, ale úplně jednoduše. Ty, já se tady hrozně bojím.
já bych se asi ještě dohýloval. Potřebujeme mi vůbec do těch kejvek? Já si myslím, že ani ne, ty jo. Normálně si nazbíráme jenom jídlo a to je všechno, ne? Nepotřebujeme žádný věci. Zabijeme ho i normálně. Takhle na půl gold a na půl iron věcma, si myslím. Máme i naenchantovaný, to si myslím, že by šlo. One week later. Zkusíme bramboru sváně, přidám něco brambora. Wow, OK, tak to už začíná být drsný, tak už dáme ty kuřata. Rovnou dopapáme i tohle. Hoho, 64 srdíček máme. Hustý. OK, už to začíná být zajímavý. OK, hele, jdeme se tady rychle vytěžit nějaký dřevo, půjdeme se podívat zpátky do té jeskyně teda. Chtěl jsem říct do vesničky. Oh, kovárna je tady, tam se ale asi byli, viď, předpokládám. No i když. OK, nebyli jsme tady, máme tady hrozně moc obsidiánů, nějaký irony. Škoda, mohli jsme mít nějaký lepší věci, ale to ničemu každopádně nevadí, snad. Doufám, ukaž tady ještě něco je. Postele, ty se hodí, ty určitě musíme brát, dámy a pánové, postele, protože ty se nám hoděj pak na draka. Ale ty jo, kytičku můžeme vyhodit, si myslím. Tamhle neobchoduje, dobrá. Co tady dál? Máme postel další, OK, tu si vezmem. Tak, hele, bereme postele. Jsou takový loupežníci, kteří berou postele. OK, tam je loď, tam je vrak lodi, jdem tam. Normálně vrak lodi na souši. Tady někdo ztroskotal. Tady někdo prostě musel ztroskotat. Yes, čestka. Hezky. Dobře, tak teď asi už můžeme pomalu obchodovat. I když za 4 tyho nevím. Nevím, jestli něco vyobchodujeme. Tady ještě něco, musí tady ještě něco být, ne, si myslím. Hello there. Oh, nice, já jsem to říkal, že tady bude další čestka. Já jsem to říkal, dámy a pánové, a je v ní. Mapa pokladů. No dobře, dejme tomu, že to tak berem. Papír asi nepotřebujeme na nic, tak ukaž tu mapu pokladů. Ty ani nevím, jak vlastně funguje ta mapa pokladů, ty jo. Kašlo na to, nebudem se tady zabývat tou mapou. Jako můžou tam být dobrý věci, ale taky nemusí, že jo, takže nechtěl bych tady ztrácet čas tím, že bychom třeba hledali a pak tam nic nebylo dobrýho. Uděláme si zlatý jabko, tady se asi musí dělat okolo, viď, na to nemáme. Počkej, možná jo, no vlastně ani ne. Protože nám scházet jenom pár z toho, že jo? Jeden ingot nám schází do háje. Oh, OK, tak jo, možná nám scházet ani nebude. Uděláme si jedno zlatý jabko. Uděláme si dvě zlatý jabka, tak jedno můžeme zkusit sníst teď, jo? Schválně, dámy a pánové. A přidá to jenom dvě, tak už jsme asi na maximu hápek, no. A máme teda 66 srdíček. OK, dobrá, dobrá. Takže to je maximálně 64 srdíček, který máme. Ty ale i tak to je hustý. Myslím si, že toho draka porazíme úplně lehce, ty jo. Schválně, jo. Mě zajímá ještě jedna věc. Zkusíme skočit z té nejvyšší hory, která tady je. Takže tady už nic nepotřebujeme, ještě tu jednu postel asi už taky nepotřebujeme, snad máme všechno možný. Paráda. Tak jo, jdeme. A tady z té hory zkusíme skočit, jestli nás to zabije nebo ne, jo? To mě fakt zajímá. Tak jo, jdeme na to. Osud se naplní za 4, 3, 2, 1. OK, padáme. Nám to sebralo úplný minimum. Dámy a pánové, vidíte to? No tak tady s tím musíme dohrát Minecraft. Jinak to jako fakt nejde. Tudy, OK, jdem tudy. Takže vlastně asi tam tím směrem půjdem. Wow, opuštěná loď, OK. Načerpáme vzduch a jdeme ji prozkoumat. Tyjo, skvělý, se nám hodí. To nevím, jestli se nám zrovna hodí tohle všechno, ale možná ta polívka bude doplňovat víc, ne? Ještě než to. Budu doufat, že už nám bude doplňovat víc než ty bobulky. A ještě tady máme čestku. Taky nic moc. OK, nevadí. Tyjo, hele, zkusím to pustit tady. Jestli nás to bude víc fakt tam, tak udělám asi další loďku. Tak pojď, šup. Jo, bereme to tam. Takhle, vypijem tady tu polívku. 128 srdíček, dámy a pánové. Wow, OK. Tak to ještě prej nebylo maximum. Máme 128 srdíček. Hustý. Tak ty už nás nemůže zabít nic, snad ne. Oh, našli jsme to nejspíš, bych řekl. Tak se jdeme kopat pod sebe. Tak schválně, jo. Možná tím, když budete jíst nový věci, které jste ještě nejedli, tak vám to bude přidávat víc hápek. Tyjo, já fakt nevím, jak to funguje. Ale asi nějak takhle, no, nejspíš. Pak ještě zkusíme, kolik je maximum hápek, až zabijeme Ender Draka. Nám asi bude stačit tolik na zabití Ender Draka. No, vidíme. OK, tak jsem to asi přišel dávno. OK, dobře, no. Máme 256 srdíček. To si děláte srandu. Takže ještě nejsme u konce. Vůbec nejsme u konce. Hustý. Wow. Dobrý, tak jo, hele. Tak to musíme zkoušet dál, jako. To stopro musíme zkoušet ještě dál. Vesnička dokonce. OK, tak se ještě jdem podívat do vesničky rychle. Ať máme co nejvíc těch srdíček. Já tam hodím, co bych třeba tady tom bych mohl sníst. Tu kára dá mi to taky. 512 srdíček, hustý, takže ono asi fakt musíme jíst to, co vlastně jsme ještě nejedli, takže i když si vezmeme ty bobule třeba, který jsme ještě nejedli, tak by to mohlo zabrat, ne? 1024 srdíček, hustý, tak to už je jako fakt epický, vyspíme se tady u někoho v postýlce a pak budeme pokračovat, to je fakt epický tohle, dámy a pánové, schválně, dokážeme dát i víc, nebo to už je fakt maximální počet? Asi maximum, abych se ani nedivil. Sorry, villagere, tady budu spát já. OK, jdem se vyspat, mezi tím se nám to snad dohýluje. A wow, teď už nás ten drak nemůže porazit, snad ne. OK, máme dohýlovaný všechny srdíčka, dámy a pánové. Jaký maso jsme ještě neměli? Zombíka, vidíte? Hustý. Ochotáme syrovou krávu. Neměli! Wow, 2048 srdíček. Hustý. Syrovou slepičku jsme taky ještě neměli, předpokládám, nebo jo? Neměli 4060.
4096 srdíček, tak to už je brutální tohle. To je fakt brutální, ok, zkusíme ještě. Ok, to jsem nečekal, že tady prokopu takhle přímo. Kudy kam, tyjo? Ty mě nezabiješ, kostlivče, já mám totiž 4096 hápek. Jen tak už nezabiješ. Mě už nic neskolí. Ok, no možná mě skolí to, že se tady nevyznám v těch místnostech, no. To je tak jediný, co mi může skolit. Jo, nice, mám to, paráda. Našli jsme to, zabijeme tady ty silverfishky. Aj, no nic, jdem to rychle. Paráda, už se nebudou moc spawnovat. Jsou takový malý šmejdi ty silverfishky, fakt že jo, ale ok. Portál už je zapojený. Wow, skvělý, tak jo, dámy a pánové. Já sem dávám belík s vodou radši pro jistotu. Já si myslím, že můžeme jít. Jsme tu. My nemáme ten luk, jak jsem říkal, sakra. Do háje. No, tak to máme celkem stížení teďkon. Sakryš. No jo, no. Fúha, to máme celkem dost velký stížení. Ty komplikace. No nic, no, musíme vylíst. Máme dostatek srdíček, tak bychom se nemuseli zemřít. Budu doufat. OK, máme to, jdem dolů rychle. Máme 8192 srdíček. To nás nemůže porazit ani kdybych chtěl, sakra, ne? Šup nahoru. Au, říkám šup nahoru. Schválně ještě pak zkusíme tu maximálku, nebojte se, až zabijem draka, když zkusíme maximálku. Dobře, no, tak to nám trošku ubralo. Dohýlujeme se, paráda. Co tu já takhle, trefím to? Netrefím to, asi ne. Aj. Ty kráso, teď jsem malem fakt zemřel, ale. Fuj. Jsem hodně nízko. Sakra, musím dolů hold, bohužel. Šupu se. Sakra, samé fakt nedostanu, sakra. Ah, nice. Dobrý, já musel jsem se hitnout. Dobrý, to by mělo být teda poslední, takže můžeme začít se zabíjením pana dráčka. Ale když dáme postel přímo sem, tak, a počkáme si, než ho to přitáhne, tak by to mohlo být celkem dobrý, ne? Já se tady budu muset trefit ten water bucket, což mi dělá celkem velký problém, tady v 1.16, ale nemá šanci proti nám, jako regulérně si myslím, že nemá šanci, tak pojď, že to sem přivolává, pojď. OK, to by byl jeden případ. OK, vyhodil nás to. Paráda, další. Nice, jdeme dál. Wow, teď nás to hodně odpálil, tady to nás může zabít klidně. Ty kráso, au. Enderman jde po mě. Ty kokos, tak to nevím, jestli dám. Takhle se potřebuji dohýlovat, počkej, tak to otočím. Nebouchej mě, ještě se trefit, jo, jak má hubený to tělo, tak je to nehorázný. Tam praskla helma, tak proto jsme tak jednoduchý teďkon. Nás může zabít úplně všechno. Nice, pojď. Ještě. Nice, další. On sem plivl ten jeho dech. Sakra, my nemáme helmu. A nám ani nevyzbudou a jedu na helmu. OK, tak teď je to asi tak nějak vyrovnaný, bych řekl. Ten drak nám bere sakra moc, ale my zase máme sakra moc hápek. Ale už to chytá. Tak šup. OK, to je jedna. Další. A pojď. Dělej, pojď sem. OK. A pojď, teď už to musíme dát. Pojď. OK. Dámy a pánové, porazili jsme draka s 9000 hápkama. Se ještě uhasím, let's go, wow, ok, skvělý, paráda, dobrý, ale jdeme skočit a jsme tu, wow, tyjo, ale vyzbyl nám jenom poslední ta čárka, takže vlastně jsme tam, kde jsme začínali. Ok, a jak jsem vám teda sliboval, tak ještě jdeme zkusit všechny HPčka, takže, neměli jsme ještě mushroom polívku, neměli jsme tohleto, mrkev jsme neměli, pumpkin pie, neměli jsme tohle a tohle. A jinak jsme už asi měli beetroot, jsme neměli. Beetroot soup. A jinak jsme měli asi všechno. OK, tak to jdem zkusit. Tak jo, jdem na to. Tak pojď, šup. Tohle, nic, dobře. A co tohle? Taky nic, dobrá, OK. A jo, vlastně, dává nám to. Nepřidává, jo, nepřidává, ale ještě tady po nás jdou všechny ostatní monstra, jo. Dobrý, jdem se rychle vyspat. Ať se nám to všechno dohýluje. Hej, hoši. Já jsem se vyspal, mám full hápka, jo, bacha na mě. Ty krás, kolik jich tady je, těch všech. No, pojďte, bejte si do mě, já se ani nemusím snažit. OK, hele, jdeme zkusit tady to. 65 tisíc srdíček, dáme beetroot, 131 tisíc srdíček, dáme tady to zkažený maso, 262 srdíček, pak nás tady čekají ještě tady ty dvě věci, pak už to je úplně všechno, wow, tak to je hrozně cool, jdem to zkusit, ale jdeme ještě to, jdem se tady vyběhat, takže se nějak vyběháme a zkusíme pak i tamto, wow. Hustý. OK, dáme si beetroot soup. 524 tisíc srdíček. A teď, dámy a pánové, poslední. Schválně si typněte, do kolika to jde. Typněte si do komentářů, do kolika to maximálně jde srdíček. A my jdeme na to, jakmile odezní
půlka Hunger Baru, tak se dozvíte, kolik může mít maximálně srdíček v tomto datapacku. Je to hrozně skvělý datapack, hodím vám odkaz dolů do popisku, tady se určitě běžte podívat a wow, let's go, pojď, let's go. OK, je to tam a jdeme na to. Boom! 1 048 576 srdíček, dámy a pane, s tím šokujícím číslem se s vámi loučím. Mějte se hezky, děkuji vám za zhlédnutí tohoto videa. Dole v popisku máte můj Instagram, můžete nechat odběr se zvonečkem, se taky like a follow na Instagramu. Mějte se hezky a vidíme se příště. Doufám, že teda v pátek u dalšího videjka. Zatím, ahoj!